se daří, jak se jmenujeme a odkud jsme přijeli? Tak já jsem Martin a jsem z Pardubic. Z Pardubic. Z města Perníku. Máme nějaký perníček u sebe nebo nic? Kdyby jsme za tu zabrali, dostali aspoň kousek perníku, nic takového? Bohužel, nemám nic. Bohužel. A jak se vám tady teda u nás líbí, zejména tady ve vinařství Hrabal? Super, nádherný, trávník skvělej. A to víno také nestojí určitě jako, stojí za řeč, že je velmi dobré. Skvělý. Skvělé. No a co byste ještě tam tak jako řeklo o Jižní Moravě? Pokud už jste z Pardubic, tak určitě na Jižní Moravu nejezdíte asi každý týden a podobně. Tak jak se vám líbí celkově na Jižní Moravě? No, já myslím, že teplota je lepší než u nás, -2 stupně. A jinak to je celý. Vy to možná ještě nevíte, ale tady je naprosto všechno lepší než u nás. Tak dámy a pánové, mistr z Pardubic, ještě jednou to jméno? Martin z Pardubic. Je na Sabráž ve Velkých Bílovicích pro rok 2016, putování ze sklepa do sklepa. Daniel vysvětlí co a jak. Takhle jo, ty vole. Tak, ty, pěkně, ale to byla rychlovka. Tak a Martina, ty to můžeš ještě rozlit normálně tady všem kolem. Vidím, že si tady měl nějakou tu plaku, takže je tam vás tady z Pardubic. Ty z Pardubic, ruce nahoru. Ne, nejste z Pardubic, jo? Vy jste tak krásně. My jsme z Košic.